Takže já zdravím lidi a vítám vás u dalšího dílu ze hry Gothic 2 No Zavrana. Minule jsme skončili zde v táboře pirátů a nyní se vypravíme za Mordragem a odnesme mu maso. Tak, Mordrag, to je úplně někdo jiný. Morgan tady jaksi spí. Tak. Žijem zase ti zásilku masa. No jo, ty se musíš napít, co, ty notoriku. That's better. I'm here to I remember. Maso. Go live. A on už jde zase spát, jo. Ty nějaké nevyspalej. Tak. A co budeme dělat dále? Tak, zbroj bandity, piráti, aligátor, Jack, síla ohniskových kamenů, no. Tak, mohli bychom jít udělat další úkol, který si tady od někoho vezmeme. A to konkrétně se zkusíme tady nějak vyptat Francise. Hey, to je tvá pokrč. I'm forget it. Greg's not there. So make. Greg je tu šéf. Blá. Dej mi klíč od Gregova chatrče. Popřemýšlím o tom. Nic. Tak ty nám asi nic moc neřekneš, tak se zkusíme podívat dále. Zkusíme se zeptat Skipa. What have we here? I know the bay. Skip, right? I see I made a lap, but I've seen your mug, but of course. Nobody will learn anything from me. Oh well, not a great. Don't let it get to you. Jo jo. Tak, co tady děláš? I've just come back. Jo, vrátil se, viděl jsem Greta v Korinisu. He should have been here, I suppose. Tak, co jim budu říct o banditech, blá, prostě že na ně útočí. Tkal jsi se někdy s Raymanem. Tak, řekni mi o Angusovi a Hankovi. Tak. Potřebuji zbroj banditů. Greg's no. Probably stone. Maybe you can know that. Máš nějaký nápad? Oh, you weren't thinking of Red when he left. He gave the key to Francis. Co jim můžeš říct o Francisovi? Ano, pokladník, takže nějaký jejich ministr financí. O Grogu. Aha, on postrádá 20 lahví, můžeš mě vzít zpět do Korinisu. Máš něco k prodeji? Is it really true? Nic. Tak, co jsme si tedy vzali za úkoly? Zbroj bandity s Samuelem a Skip na holičkách. Čiliže Skip postrádá 20 lahví rumu, kterému seženeme mu je jednoduše, že se tady prostě zandeme za jedním alchymistem, on to ani není alchymista, spíš nějakej. Jak se říká takový těm, co pálej kořálku, no nevím přesně, jak bych to nazval. What do you want, Rob? Tak, a... Svůj podíl Grogu. Tak počkat, co on postrádá, on poskládá rum nebo Grog? Grogu. Mhm. Tak, takže my... Kolik máme Grogu? Musíme se podívat. Pravý námořnický grog máme 6 flaštíček. Čiliže nám ještě schází 14 flašek. Tak. Čiliže 140 zlatých. Tak, to už by mělo být 4, 5, 6, 7, jo. Musím odsejpat. Ale do prčíc, to jsem nechtěl. Tak. Já už jsem se teďka v tom úplně ztratil v tom počítání, teďka ani nevím, kolik to je. Jo, jak se dostat do Gregovy katrče. Ano, opuštěný důl v kanionu.
Tak, ještě podíl Grogu. Kolik nám vůbec schází? Řekl 20 flašek, ještě jeden. Tak, to bylo poslední. A počkej, potřebuji něco si vnitřního. Tak, rychlý sleď. Tak, rychlý sleď je dobrý. Víte proč? Protože jste po něm rychlí. Ne sice na takovou dobu, jako by vám nabídl lektvar rychlosti, ale ne zase na tak krátkou, jako kdybyste snědli třeba chňapavčí bílý, jo, takže rychlí jste po něm, bych řekl, že celkem dost. Tak, co mi teďka? My teďka vrátíme Skipovi těch 20 flašek, co on postrádá. Tak, o Grogu. Tady je 20 lahví. Tak. I wanted gambling in a filthy back then. Maybe you want bad business. Dej mi peníze. Give me all right. Listen to the wrong. Tak, výborně. Takže tohle to máme vyřízený a co teď? Samuel, ano, takže zbroj bandity, takže teďka uděláme další věc. A to je ta, že se musíme nějak dostat do Gregovy chatrče. A dostat se do Gregovy chatrče není vůbec těžké. Není vůbec těžké v tom případě, pokud víte jak na to samozřejmě. Pokud nevíte jak na to, tak je to samozřejmě těžší. Tak, my se tady teďka vydáme tady do kanionu, bohužel do takového nebezpečného místa, kde jsou tady šílené potvory, což už samo o sobě napovídá. Vypadá to tady jak na nějaké Sahaře. Na nějaké poušti, jo. Tak. Mně tady odděláme tady ty pouštní krysy. To jsou taky takové strašné potvory, které vás úplně v klidu, jako třeba teď, vás zabijí, protože já blbec si nedoplňuji zdraví. To je právě to. To je právě ta největší chyba. Tak. Co si dáme? Dáme si třeba tady k tenhle tvar. Šup. Teďka už by to mělo jít. Teďka už by to mělo jít. Snadně. Víte proč je mlátím a nejdu přesně jít do toho místa tam, kde bych chtěl jít? Protože tady je teleportační... tady je teleportační... Bude stát, oni mě zase zabijou. Do kýble. Už. Takže jsem zpět a jak vidíte, tak pouštní krysy jsou pobité a mám zase meč. Než abych měl tady toho boruční zbraně. Víte proč? Protože s svobodušníma zbraněma, pokud to s nima neumíte, tak je to příšerný a vy jim prakticky skoro nic neuberete. Tím pádem jsem použil meč a zabil jsem je. Tak, pojď. No, takhle. Tak, výborně, takže první teleport už máme. Můžeme tady zajít za Mediaronem, nebo Merdarionem, nebo jak se jmenuje. Aktivoval jsem teleportační kámen, výborně nová úroveň. Tak. Něco ze svých schopností nepotřebuju. Tak, u kanionu. Zkušenost plus 100, ta se vždycky hodí. A najednou... Tak, omlouvám se, tady byl takový menší střih. Protože jsem se musel ještě něco vyřídit. Ale... Jak jste si mohli všimnout, tak sotva, co jsme se semka teleportovali, tak jsou tady zase potvory. Zase tady ty krysy blbý. Jo, prostě... Ale výhodou to, že se tady tak pěkně progoogli. Potvory, jedný. Tak, vy se tady tak budete googlovat po skalu, jo, ale já vás takhle porazím. Pytle, já jsem měl jít na ty jednoručáky, tyjo, proč já jsem si nezvyšel obratnost? Teďka už bych dávno mohl ubírat 120, tyjo. Prostě jsem blbec. Tak, zabij ho, yes, výborně. Tak, máme z toho zkušenosti poměrně dost. Ještě si tady nějak doplníme zdraví, helome se, lektvar života. To doplňuje až moc zdraví. Tolik mi ani nepotřebujeme. Tak, jediný co potřebujeme je to.
že se chcem dostat po ty Francisovy tajné zápisky, které jsou v kanionu. A konkrétně, když tady takhle tak slezem, tak jsou Tarik, jenomže Tarik je další potíž a Tarik je potíž nad všechny potíže. A to je břitva. Břitva to je taková hodně velká potvora, jo. Co si budem povídat. Z té je 220 zkušeností, ale jako... Čekat. Zkusím seslat na břitvu bouři. Nic. Yes! Zabilo jí to. Tak to je dobrý. Haleme se, a padají nějaký speciální kousky. No, kdo ví, co to je. A haleme se, kousavci. Od nich radši pryč. Oni sice nejsou tak silní, ale... Ale necháme je tak, jak jsou. Tak, a víte, koho máme tady v jeskyni? Ano, zase tady máme... tady ty jeskyní potvory, důlní červy. Ano, tady neboli přerostlé mravence. Tak, a už je po nich. Zkušenost plus 120. Tady toho stejně nic moc není. Tak, my si to uložíme. Jo. A pokračujeme dál. Tady máme válečník důlních červů, což je taky taková pěkně velká potvora. Nesmíte ho hlavně nechat, aby se do vás trefil, protože to je potom to nejhorší, co vůbec může být. I když teďka poměrně mě... Ale tyjo. Poměrně sice mě tolik zdraví neubral, ale přece jenom toho bylo celkem dost. Tak, heleme se, soudcovská hůl. To je zbraň, obouruční, akorát, že ta je celkem slabá. Ta má poškození jenom 50. Tak, a my tady pokračujeme dále, abychom se konečně dostali k těm zápiskům. Se dal si další důlní červ. Od sem. Ano, tady, jak vidíte, tak tady už je bod. A přesně jí na tom bodě. Na tom bodě jsou zakopaný ty zápisky tajné. Tak, my tady zabijeme všechny tady ty důlní červy a vykopáme je. Tak. Pokladnice. Ano, vykopali jsme pokladnici a v té pokladnici, když ji otevřeme, hele, měšec, ten si vezmeme. Když otevřeme pokladnici, tak jsme našli, ano, výplatní listina. Aha, Francis's paybook. Jedema nehotovost celkem, posádka, úředníci, kapitán, jenom kapitán tisícovku, jo. Můj podíl, 2220. Nechci tady nějak urážet... nějak urážet finance naše, ale... Nějak takhle to vypadalo, když byl ministrem financí Kalousek. Ne. Já nevím, jak to vypadalo přesně, protože já jsem se v tu dobu moc o politiku nezajímal. Každopádně já se o ní moc nezajímám ani teď, jako většinou sleduju zprávy, to sice ano, ale že by mě to nějak extra zajímalo, to zase ne. Většinou je to stejně všechno při starým a když je něco novýho, tak o tom stejně mluví o celou dobu. Tak. My tady zabijeme tady tyhle ty kudlanky. To jsou... Tady je všechno jakože přerostlý. Máte tady důlní červy, to vypadá jak přerostlý mravenci. Tohle to jsou zase přerostlý kobylky, jo. Prostě tady k... Nevím co, prostě... Cipni. Tak, 150. Oni nejsou těžci. Do prčíc. Pryč. Ona mě zabije. A já jsem si to neuložil, já jsem blbec. Nech mě na pokoji. Výborně. Tak, nechala mě na pokoji, což je výborné. My si tady jenom tak v rychlosti doplníme život. A máme tady čtyřkou. Tak. Výborně. Tak, život jsme si doplnili, jdeme zabít tu poslední kudlanku. A... Jdeme za Francisem ho obvinit, že tak podváděl. Že tak,
nečistě podváděl. A to je hodně špatné. Tak. Zabijeme tady ještě tady tu blbou kudlánku. Chcipni. Chcipni, pojď sem. Si nějak buguješ. Tak. Šup. Chcipni. Už je skoro po tobě. Yes. Zkušenost plus 150. Nádhera. Tak. My tedy pokračujeme do tábora. A tam... Tam nevím, jestli bych to měl ukončit. Nebo nevím, co bych ještě udělal, protože nevím pořádně, jak dlouho nahrávám. Ale řekl bych, že ještě to tak dlouho není. Je to zhruba tak nějak 12-13 minut, mám takový pocit. Takhle bych to neodhadl. Takže... Ještě určitě uděláme nějaký další úkol. Tak, první věc, kterou uděláme, je ta, že se budeme prospat. Tady do třeba tady do té skipové chatrče, kde je tma. Takže tady aspoň lépe usnem. Tak, vyspali jsme se do rána. A půjdeme tedy obvinit Francisa. Máme tady ještě něco jiného? Ne. Tak. Hey. Francisi. Našel jsem tvoje malé doupě. No, co mi já to řekneš? No vidíš to, najednou mi ho dáš. Tak, a my se podíváme do Gregovy chatrče. Tak. Do truhly se podíváme, tady všechno zabereme. Všechno mu tady prostě můžeme zebrat. Mu to vadit nebude. Tak. Měšec, tyjo. Tady je strašně moc měšců. Prostě je to zajímavý, ale tady mu prostě můžete vykrást úplně celou jeho chatrč a mu to vadit nebude. Mu to vadit. Tady to máme potřebnou dovednost. Tak, zebereme to, co je tady ještě na stole. Řekl bych, že víc tady toho ani není. A... Hleme se, kdo pak tady je. I've just been gone for what the hell is the palisade still isn't finished. So this is all and you. Tak. Co ty jsi tady dělal? Nic moc. I'll teach you the... No. Tak. Co mám dělat? What is first of all, Morgan, you will take over Morgan's job and vyčištíš kanon. Mám to udělat sám. Takže jo, půjdeme na břitvy. Tak. Pirátská zbroj, výborně, dostali jsme zbroj. Jak jsi se sem vlastně dostal, to u nás nezajímá. A máme zbroj, která je lepší. Lepší než zbroj domoobrany. A ještě než zbroj ostatní. Tak. Takže si to uložíme. A řekneme všem tady těmhletěm ostatním, že půjdeme na lov břitev. Takže máme jednoho. Já mám pocit, že tady dál už to ani nepůjde. Musíme pobrat všechny ty, co jsou tady. Do prčic, ale já nic nemám. To je škoda, tak já si v rychlosti skočím koupit grog a potom se vám ozvu. Ano, takže grog jsem již zakoupil a tady mu dáme. Tak, měl bys mi pomoct. Tak, výborně, pojď. Takže máme zatím dva. Měl bys mi pomoct. Tak šup. Pojď se mnou. Tak, med. Pojď. No šup. Tak, půjdem. Měl bych už drž hubu a pojď. Tak, šup, půjdeme. Takže už máme tady tohleto Garetta, toho stejně vzít můžeme. A ještě tady tohletoho piráta. Měl bys mi pomoct. Tak, kanion čeká. Takže máme raz, dva, tři, čtyři, pět.
Já mám pocit, že ono jich šlo i víc, ale... Nám to zatím bude stačit, půjdeme. Jenomže to se nebude čistě týkat jenom tohleto, protože v kaňonu... No mane, jdem, mě nezdržuj. Protože v kaňonu nemáte jenom břitvy, ale máte tam ještě něco mnohem těžšího. A víte, co je těžšího jak břitva? Skřet. Tak. Ještě jsme si tady najmuli aligátora Jacka, máme jich dohromady 6, což je poměrně velká suma. Tak, nevím, možná by jich šlo víc, nejsem si taky jistý. No, a skřeti tady samozřejmě jsou ještě těžší, než kdybyste hráli normální hru. Jo? Ono třeba jde udělat takový trik, že třeba v první kapitole se dá dostat do kolonie. Ano, dá se tam dostat. Můžete tam vyvraždit všechny skřety, ale stejně i když je tam vyvraždíte a potom tam přijdete v druhé kapitole, tak ty skřeti budou vyvraždění. Ti skřeti se tam obnoví až v nějaké čtvrté kapitole a to se jich tam navíc obnoví jenom pár. Šup. Do prčic, proč tam výborně, 180 zkušeností. Já myslím, že je z toho 220, to on je z toho jenom 180. No, nevadí. Tak, ano, kousavci. Známe potvory z dotyka jedničky. Tak, šup, všechny jako býtek, stejně tak jako ty břitvy. Tak, výborně. Je vás zatím dost, aligátor Jack jenom ten má zdraví míň, ale jinak je to všechno dobré. Tak, šup. Já jí naženu a vy ji zabijete. Tak, to je dobrý, ne? Zatím jich zbývá sice jenom 5. Ale jsou tady také i vlci. Tak, vlci jsou jednodušší. Ty zvládnete úplně v klidu. Au. Šup, zabijte. Tak. Pojďte tady dál. Jo, co on tam čeká? Zaprší a uschne. OK, tak tady s vlkem vám můžu pomoct. Hlavně dál tam už jste mohli, možná jste tam mohli vidět skřety. Jestli jste si jich tam všimli. A já nechci zrovna, aby na nás hnedka takhle zautočili. Tak šup. Všichni je tam běžte zabít. Tak, břitvy. Zbývá jenom 2. A tyjo, a tady má někdo brutálně málo života. Ale hodně málo. Nebo už si to někdo doplnil? Ne, tak to se mně jenom zdálo. No, nevadí. Tak, jdeme dolovit ty poslední břitvy. A kolik máme zkušeností, tyjo? 26 tisíc, no. A teď se dá udělat ještě level up, ten si tady určitě udělám. Tak, uložíme si to. Ale se kudlanka. Tup, nadělejte. Tak, nádhera. Vidíte, tam jsou skřeti. Ano, tam přesně tam, tak tam mají tábor. A tam my se potom také vydáme, protože ono jich je celkem dost. A v takovém hojném počtu se budu snažit, abych je tam všechny vyvraždil. Doprčit, co se to rozbíhá. Ano, tak, poslední břitva už tady také běží. Si trochu všímejte, ne? Nám léčivý lektvar. Dát léčivý lektvar. Tady máš esenci. Tak. Mm-hmm. Tak, půjdeme, no samozřejmě, že ho šídem. Jdem do té doby, dokud z toho nevytěžíme co nejvíc zkušeností, to vám říkám. Tak, ano, už vidíte, skřeti už se na nás rozběhli. A vy je pěkně odděláte. Do prčic. Teďka zrovna jeden jde po mně. A už si ho tam vzali také. Tak, nádhera. Zebereme ze skřetu všechny lektvary. Tak, a pokračujeme dál samozřejmě. Tohle to rozhodně nebylo všechno. Tak, uložíme si to. Hej, co je?
Skřety, nenávidím tyto bestie. No tak to máš smůlu, protože teďka jich povraždíš, že co to je. Ale kousat se. Kouk zabijte tady všechny. Nová úroveň, to je výborný. Kousat si, jau, potvory jedny. Tak, nikdo, jak se tak dívám, takže by nějak měl málo zdraví, asi nemá, že bych třeba dal nějaký lektvar. Takže jdem. Zase kousavce. Šup. Tak, výborně. Co tady máme dál? Co tady máme dál? Dál už tady máme potom jenom skřety. Máme tady skřetího šamana. Ramane. No, tak šup, všichni. Všichni se tam vrhněte na ně. Šup, běžte. Au. Do prčíc. Doufám, že mě ti skřeti nezabijou. Nebo spíš, že zabijou oni je. Tak, jak to vypadá, tak žádný pirát není mrtvej, takže se s těma skřetama celkem... Ou, ale tyjo, tenhle ten už je na holičkách. Tak, to běrám elixír. Tyjo. Tys už byl na holičkách. No a ještě ti dám. Ještě ti dám aspoň esenci. Tak, šup. No, teďka už seš aspoň trochu k světu. Tak, ne, tebe nepotřebuju, ale chci skřetího šamana, kterému tady všechno zeberu. A samozřejmě na sebe nalákáme další skřety. Ještě tady nalákáme tady tyhle ty skřety všechny z vrchu. Tak, do prčíc. Šup, zabité je tam všechny. Tak. Hele, to jsi šo... do prkna. Zabili piráta. Mata. Tak to ne. To nemůžeme dopustit. To nemůžeme dopustit, jelikož nevím proč, ale prostě to nechci dopustit. Takže to stříhneme a uvidíme se asi až tady budou plno skřetů, už až tady budeme mít. Takže jak vidíte, tak už jsme povraždili zhruba tak nějak všechny, akorát teďka dozabijíme tady ten zbytek. Tak. A vypadá to, že už jsme to tady asi kompletně vyčistili. Protože bych řekl, že tady už potom dál nic není, tady už je jenom socha Biliára, ale že by tady dál byly skřetí, ne. Hele. Co? Co to je? Tam je buglej skřet. Do prkna. A fakt, že jo. No tyjo, a teďka oni tam budou pobíhat tak blbí, že jo. Protože se tam v zemi bugnul skřet, no to je úžasný, tyjo. To, co to je? Že se tady točíte jak na kolovratu. Skřetí válečník. No výborně, já skřetí válečník mě zabil, já se na to už můžu vykašlat. Já se na to už můžu doopravdy vykašlat. Prostě pozabíjeli jsme je a tečka, no. Ještě tady dozabijíme teda tady ty poslední dva a já už potom nikam chodit nebudu. Teda. Doufám, že mě teďka potom teda nezabijí. Takže už to vypadá, že už jsme pozabíjeli všechny, já už jsem to musel totiž stopnout, protože už jsem byl z toho jaksi vynervovaný a... Tam už chodit nechci, protože a jelikož, oni by stejně potom řekli, že dál už nepůjdou a že už půjdou pryč. Takže já už je tady všechny asi propustím, že už tě víc nepotřebuji. Tak. Všechny už takhle propustím. Tak, a i tebe, Mate, ty jsi předtím chcípnul. Tak, už tě víc nepotřebuji. Ještě tady k tohohle toho. Už
ještě víc nepotřebuji. A ještě posledního piráta. Tak. A my se uvidíme asi až v táboře pirátů, kde to ukončím a také řekneme Gregovi, že jsme všechny potvory jsme tady zabili. Takže uvidíme se u táboru pirátů. Takže už jsme v táboře pirátů a jdeme Gregovi obeznámit, že jsme všechny břitvy zabili. Tak, potřebuji brnění banditů. Tak, výborně. Je tady ještě něco, co mám udělat? Aha, no nic. Ještě jsou tam sice banditi, ale to už si necháme na příští díl a ještě si zandeme pro brnění banditů. Tak, zabuné sem. Takže máš za brnění. Blá. A brnění banditů máme. Tak, brnění banditů vypadá asi nějak takhle. Jak vidíte, tak je to přesně to brnění, co jsme měli v Gothicu jedničce, když jsme se vlastně přidali k tomuhle tomu do háje. K novému táboru, tak je to přesně tady ta první zbroj. Teďka je to zbroj banditů, no. Tak. Ale my to tady už ukončíme, takže já bych se tady s vámi chtěl rozloučit, mějte se krásně a nazdar!